Shinobi 3 je hra na Mega Drive. Je to hra na přání od Filipa tady. A já si nejsem jistý, jestli tohleto, protože tyhle ty ninja hry znám dva typy. A jedna je se psem a jedna je bez psa. A nevím, která z nich to bude tahleta. Vždycky nevím, která to je. A ani si nespomenu na to, na ten název té druhé hry. Schválně uvidíme, jestli tohle je s tím psem nebo není. Silnější jak ocel a pohybuje se rychleji jak vítr. Někdy se skrývá v hlíně, asi v bahně. No a dál to nestíhá. Já to mám teďka. A to už je skoro pozdě. Nějaké poznámky z tajného manuálu Oboro Ninjitsu. Něco jako intro. Zakuklený ninja. Zatím psa nemám. Vypadá, že to bude bez psa. Takže dáme option. Tak, normál, hard, expert. Necháme zatím normál. Shurikenů si dáme nejvíc asi, aby mi nedocházeli moc. Máme tady skákání, útočení a ninjitsu. To bude asi nějaká obrana. Muzika, zvuky. Hlas. To asi test jenom zvuku. Takže jdu na to. Zeus Resurrection. Zedevo z mrtvých vstání. Skáču šíleně vysoko. Ještě když držím, tak skáču vejš. Jsem sice nesmrtelný. A to já můžu jenom házet. Tak si sekat. Proč má hlavě chýbl? Co to je? Musím sekat to. Já se hodil tu obranu. To bude tam vždy. No, ale jinak, jak můžu udělat, tak já to opravdu jenom házet. Ale tuhle tu hru neznám, teda název znám. A možná je to jiný díl, no. Tohle je trojka. Ani od pohledu to neznám. Wow, to je lepší už. Střelivo. Nějaký vlář. Ne, vůbec mě spadnou. A nic mi nedalo. Až mi dojdou tyhle ty věci, tady střílím. Třeba budu teprve potom mlátit, ale mi asi nedojdu jen tak. No, to vypadá pěkně. Nějak dlouho se nic neděje, asi bude nějaký boss. Mám teď již přes ruku, já hraju na PlayStation ovladači a X je házení obrany. Čtvereček je střílení a kolečko je skákání. Nechce se mi to předělávat, protože to bych musel jiný hry zase předělávat zpátky. Uvidím, jak mi to bude. A to bomba, jo. Tyhle parchanti, oni jsou vždycky skrčený, já vypadívám střelu na dně. Počkat, když mám podívat tam, já mám životy, životnost, počet těch kudel, nebo ta speciálka, kterou jsem hodil, body. A je skoro 10 000 bodů, mám skoro 5. Vyber ninjitsu. Jitsu nebo Ikatsushi. Si teď tady zbíra nemůžu, nevím. Asi ještě nic nemám. Čekám takhle přijde. Tak sekám. Aha, já sekám na blízko jenom. No, už to chápu. Já už jsem šel u obrany. Jdu sem. Majzne. A když tam nic není, co bych mohl majznout, tak vystřelím. Vás. Protože jdu do jeskyně, tak se setknělo.
Běhal. A je. Ne, to jsem nechtěl, ještě je bose. No, ale nebude asi bose. No, to je nějaký velký nepřítel. Já můžu jí kopat. A plazit se. Ježiši, počkej, já si teď zkouším plazení. Hunter? Kde se kde? Se mám jako schovat jenom. Wow. Jsem se chytil na stropě. No, už jsem to provedl. Kdyby si. Ale nemůžu ručkovat. Už se pověsit i tady někde. Můžu. A tady můžu. Aha, tam nebyl rovný strop. Tady je taky. Jak si nahoru. Já můžu udělat double jump dokonce. A bude to víc. Střelí, bude zranitelný. To byl boss. Byl nějaký tvrdší, ale nedal jsem to jako, že by to byl nějaký boss. Jde. Tak ten byl maskovaný teda. A už jich má střela. Ty boční střely. Takže teď jako chlapci tím jsem sekal. Co je výčko asi? Máme ta animace toho té vody, ta je super. Protože to vůbec není animace, to je statický obrázek, který se mění barvy. To vypadá jako, že ta bude větší. Když klečím, tak on kope na blízko a když stojím, tak seká. No, že bych já mě dokleklo, tak mě sebral ten power. Škoda. Mám si nahoru, když já budu se klíst asi i později. Počkat, double jump. Jo, já se můžu, jako skočením můžu se odrazit od zdi. Bezpečná voda. Nebo tady jsou vodáky. Přeju to. To je asi smrt dole. Takže na začátku nebudu pasek. A tak to je jednoduchý nepřítel. Že tam na začátku nebudou ty vodáky, tam bude mi dírka. Ani bych to viděl. Jíře věřil a vyplatilo se. Sakra, jsem věděl, že to bude dělat. Tak se rychle. Tak to bude něco zajímavé dělat. Takže to nerozsekne všichno. Všichno to rozsekne. Že by ve vodě neuměl všichno sekat. To je. Možná to byly ty šipky. Prostě chytí takhle můžu. Věžky, když spadne. Ne, vodáky. Vodáky ve vodě. Tady je speciální betna. Ježiš. Kdybych ji skončil. No, to jenom kudličky. Čekal něco zácnějšího, když je to tam pod vodákama. Bomba. Držím nahoře, si můžu šikmo třeba vystřelit, ne? A nebo dolů. Taky ne, jen prostě rovně. Život bude, dobře, mám to no. Aj, teď tady bude pravý boss, no jo, to už vypadá pocelácky. Vypadně, au. Já? Co mám dělat? Bridge?
to bude. Osah. Baker je. On bude něco dělat, když jsem blízko. Aha. Co to rozjede? Já tady nemám double jump. Nemám. Musím dát. Já musím blízko k němu, aby on začal jako útočit. Ho mají znovu. Se rozjede. Jasně. Opravdu jen jednou ho trfit asi. Moc brzo to není, to se nechci. Já ho nevidím skoro. Slyším jak zahrabe. Kapčka. Co? No, hrdnul. No, kdybych si tady ušetřil ten power, tak by asi umřel o mnoho dřív. Překonal jsem dvojnásobně high score. Shinobi bonus 0. To by mohlo být možná, jestli když zabiju všechny bez toho, abych vyhodil jedinou šipku, to jsme tady nejde, to se bych musel zabít nadal. No, vlastně možná taky nemusel. A další bonusy jsem dělal, já jsem si nevšiml. Je, to mi připomíná tu hru námize, takovou šíleně těžkou, co to je, to mám se brát. Taky drát. Můžu se střelit. Prostě na pozek. Tady. No. A jste si jenom. Se na nic nezmohli. Ne, to nebylo by. Počkat, to budu muset něco přeskočit. Sakra. Budu si jenom být tady. Tak s tím, že tam bude nějaký bonus. Nejka, musím být rychle. Skáču, a musím jít tady vepředu, abych, jak vystřelím, tak rychle je to sejmulo, aby tam dlouho neletěla ta šipka, protože by mě mohli zběr. Aaaa, to je se přečímám tady. Tam byla nějaká speciální věc. O, první bonus jsem si vzal. Nevím, co to je. Zvětším. Au. Aby tam mám dobře vlastně. Se nic nevěří, život moc. Tady tady nebude boss napojený ještě. Asi bude. Jiná muzika. Že by z toho dranka... No, tak tam byl nějaký rychlejší. Jau. To se nešlo vyhnout přece. Jau. To se mohl vyhnout. Párkrát do trefy, nemůžu ztratit nohy. Pouště v důvodní zubu. Hezky, já jsem ho trefil. No tak i tohle mě sejmulo. Já? Zapáchám tam. Ty bude skákat. Jo, netrefy. Jo, jasně, on se to zapíchá, pak mě to zabije, protože já do toho nabůjdu. No tak to už je stejně poměr, mám po tím čárku. Ještě skočit, což jsem teda chtěl, ale jak si se nepovedlo. Je první smrt. A počkat. Jestli ta muzika není nějaká moc nahlas, se mi zdá. Jo, ona je nahlas, ale jenom proto, že jsem teď vzal mikrofon. To je dobrý teda. Takže teď už to bude lepší. Tak teď možná budu i slyšet. Já, takže
zase celý level znova, nebo jenom bosses? Ta muzika je nějaká nadupaná, takže asi jenom... Ne, jenom bosse ne, ale celý level, sakra. Tak to musím být ale teďka lepší, abych měl plnou životnost. A nějak ho doklepal. Tady vepředu. Stop. Hit power, nebo co mi to dalo? Jo, power mám. To bych chtěl, abych si ho udržel až do toho souboje s tím bossem. Což by neměl být úplně problém, ale já to tady někdy zbojitím. 68 šipek, nebo mi dojdou šipky, jo. To je taky možný. Nebezpečí, přeskočím. Něco tam bylo. Do prčic? Ne, hlavně mě nezabíjej. Dobrý, furt mám power. Kruci, kruci, dobrý. A dejte bose. Životnost. Tak. Ty voštěpy blbý. Kdybych byl úplně vepředu třeba, tam mě nepřejedou. Nebo vstupně do nich nenabourám. A ten mě to sejme. Jau. Počkej, já budu vepředu. Co on udělá? Přežiju to, teď mě nakopne. A já ho sejmu. A já jsem ho nesejmu, ale. No, tak teď já myslím mu stejně. Předu, zabiju, tak nevím. Takže to vypadalo, že by to šlo. Jo, takhle to jde. No, možná, jo. Já nemám ale ten power, to je škoda. A můžu ještě rychle běžet s tím koněm. Rychlejš, už dám dvakrát dopředu. Počkat, možná musím tady čekat, nalákat ho, pak jít dopředu, aby mě ten oštěp nesejmul. Ono hodí potom dál, možná. Když jsem moc brzo vepředu, tak on hází rovnou na mě. Jestli mi to vyjde i teď, tady počkám. Jo, takže to tak asi bude. Ale tu hej, úplně jednoduchý. Zase normální plošinovka. Nějaký budoucnosti, nebo co? Životnost? Ne. Ale tady jsem taky nerosek tu bednu, jakože ji šikmou neroseknu. Když minule jsem... Aha. Minule jsem ji rozsekal. Jo, tak ty chceš víc ran. Budu to řešit, budu to prostě rozbíjet normálně. Do prčic, já myslel, že to dám. Už jsem skákal. Tak tohle bylo fiasko. Ty parchanti, oni jdou, jako vypadají, že jdou se střelit normálně a pak si skrčí. No, tohle jsem věděl, že mě sejme, ale... No, tohle jsem myslel, že ne, když jsem vejš. Špatný, špatný, sakra. Jsem se skrčoval, ale ještě to vystřelilo dřív, než jsem se skrčoval. Tady bude někdo? To vím. A musím utíkat, protože on na mě došáhne tím bumerangem. Dobrý. Jsem ani nechtěl. Co si tady vemu? Lekty šipky, že je to nepřítel. A je výtahová část. Budu skákat a budu skopávat dolů. Pojďte. Co je? Sakra. Doufám, že se to se mnou neutrhne. Tak plaziči. Co je tohle, sakra? No, naštěstí jde zabít na jednu ránu. To je pořádná zbraň. Měl zabít jako ručně, jo. A to radši zkoušet nebudu. To dopadne špatně.
abych měl ten bonus, což si myslím, že je, protože v nějaký takovýhle hře to bylo, že když člověk nehodil ani jednu hvězdici, tak měl potom nějaký extra bonus, nebo za to víc bodů, nebo něco takového. Výtah, který najednou vede mezi panelákama nahoru, nebo co to je, vypadá to tak trošku. Když asi nevím, no, jestli tohle jsou paneláky. Tady je dobrý, že mám výhodu, že hezky střelím do nohy a oni na mě nemůžou. Konečně nespravedlnost pro ně taky. Jo, už jsem z výtahu pryč. Moment! Aha, no mě to chce zabít! Jak to, že tam nebyla podlaha? Víc jsem tam stál a pak jsem propadl. To počkat. Jsem myslel, že mě to tam slisuje. Jestli mě to neslisuje. Tak na to kašlu. To zůstanu na výtahu. Tu bednu nechci. No, tady. Tady je plošina. U té bedny. Podle mě se musím. Potom jít sem? Jo, já se musím odrazit. Ještě double jump. Myslím si, že by mě to tam slisovalo. Já už mám 0 životů, to je blbý. Jako nenápadně jsem o ně přišel. Power to bych si možná vzal. Ježíš, teď se zase můžu mlátit do hlavy. Do prčic. No, tak power už nemám zase. Co to je? A je po mně. To přece nešlo vylíst, tady je jenom jedna zeď. A nešlo tím proskočit, připojit se. Já se zkusím nechat rozlisovat, jestli náhodou neprojedu kolem, ale já jsem se tam mlátil do hlavy, takže to podle mě ne. Ježíš, už zase tohle. Musím se vždycky skrejt, i když vypadá jako, že jde poctivě zabít. Tak vždycky se skrčovat. Byly na mě dva. Doprčit se tak matedicky. No a zas už to nemám, sakra. Ale ne, že bych to tady úplně nutně potřeboval, ten power. Tak já se dokonce skrčím, správně vystřelím a stejně nestihnu ještě utíct. Ale tak to není nic zásadního tohleto, protože stejně tam spadnu na výtahu. Au. Čekaj, to já potřebuji jako... Jsem skrčený, tak můžu i ze toho skrčení rovnou vyskočit. Zdá se mi, že to má takový zpomalenou reakci nějak, když... No nevím, nebo se mi to zdá asi. Jsem skrčený a chci vyskočit, tak rovnou to vyskočí. Ale tamhle bedna. No já tam nemůžu. Aha. Aha, moment. Jo, takhle jsem to měl udělat. Já jsem se měl asi chytit a potom proskočit. Asi. A ne to tam obcházet dokola. No, a takže takhle můžu rovnou skočit, ale když já vstanu a chci skočit, tak je to nějaký pomalejší asi, se mi zdá. No, já přistanu zrovna u té bedny. No, tak mě sejme všechno. Ale nevadí. Tady to není nebezpečný, tady jenom umřu úplně. Takže teďka žádný obcházení nebude, já budu se chytat. No, to zabilo. Tohle to nezabilo. Doprčic! Tak teď už mi to půjde hůř, jo? Ne, nebudu, to je tím, že skáču. Nebudu žádný skákání nebude, prostě takhle mi to předtím šlo v pohodě, tak budu dělat dál. Tak, jsem u paneláků. To vypadá jako, že to má ty okýnka, ale ty červený svítící věci nevím, co jsou, takže to už jako panelák nevypadá. No, co by to bylo jinýho, nevím.
Tak jsem zvědavý, až tam bude ta plošina, což bude teď. Jestli to bude moje smrt nebo ne. Nejdu tam. Tady se chytím. Vylítnu nahoru, já tam nevylítnu. Au. Mhm. Tak taky ne, sakra. No tady bych to ještě chápal, že tady to jde skočit okolo. No ale tam na konci tam nevím teda už. Tak jedu, jedu. O! Speciální chmat jsem udělal. Že hodím double jump. A v double jumpu, když střelím, tak to udělá tohleto. Aha, já tady skáču jenom jednou do prčic, musím ještě druhý jump, abych mohl otočit směr toho skoku. Nechci ty bedny, musím se soustředit tady na to. Prčice, že takhle. Ještě double jump, dobrý. No, ale co teď? No. Tady nejde projít tímhle tím zeleným. Co s tím? Já nevím. Ty mi vůbec nic nenapadá, co bych s tím mohl udělat. Já se tam sotva dostanu. A pak vyskočím. Sakra, nemám natrénovaný tohleto skákání ještě. Já se nemůžu přilepit na zeď. Já se můžu akorát odrazit. A potom hodit ještě double jump. Tak. Tam byly dvě bedny, tam možná byl nějaký život nebo něco. Power, no, to mě vůbec nezajímá. Tady vyskočím. Ježiši Maria, on se chytil tamhle někam, úplně kam jsem nechtěl. No a tady. Počkat, já už vím. Možná. Tam jak jsou ty traverzy, krz který normálně skáču a padám, tak já se na ně nemůžu postavit, ale můžu se na ně možná chytit. Jak jsem se teďka chytil, blbě, co jsem vůbec nechtěl. Kdo tam zase venku co dělá, nějaký vrtání nebo co, já to musím zavřít. Hrozně. Teďka ještě tady řeším takový složitý věci. A zase úplně stejná chyba. Trfí? Ne, dobrý. Já bych tady potřeboval na vyzkoušení. Někde ty... Traverzi. No tam vždycky ten parchant za ním ho chrání, aby mě sejmul. Já se nemůžu postavit, protože on tam hodí ten boomerang. No tohle to ale není ono. Tady na to můžu stát, to není ta platforma. Tam ta vypadá jinak. Tohle je normální plošinka. Protože jsem nemohl skákat po druhý. A když padám dolů, tak už ten jump neudělám. Musím nahoru. No, je to takový divný. A když skáču málo, tak neudělá double jump. Takže já musím hodně a potom. Hodně a když padám dolů, tak už to nejde. Musí to být. Hodně a když letím nahoru, tak ještě zmáčknout jednou. To je jediný způsob, jak hodit double jump. To nečekal. Bylo ninjovský tohle. No, zrovna na tu bednu zase. A stejně tam ten jeho podvodník. No, prčic. No. Štu, hej. Já bych si to tady potřeboval někde na trénu. Támhle jenom je cesta, já se tam chci vydat. Ne. Sakra ví, tak já to nemám nacvičený. Potřeboval bych, aby mi tam dali někde předem tu traverzu, abych to vyzkoušel. Odešel. A zase přišel.
jsem tam vyskočil, tak se objevil asi dřív. Tady, kdyby mi dali nějakou bezpečnou traverzu, abych si to vyzkoušel. A to by neměl být problém, protože jestli to bude fungovat, tak prostě jenom vyskočím a držím nahoru a moc se chytí. Ale je to divný, že by tam byla věc, na kterou si, no vlastně, no, to dává smysl, na něco, co se můžu chytit, na nějakou trubku, ale chodit potom nemůžu. No, jsem na to zvědavej a bojím se. Tady to. Jo, je to ono. Na tomhle můžu viset? Nechci na tom teďka viset. Takže teď by to mělo být v pohodě. Tak. No, tak to je úplná pohodička. Tady je bomba. Teď se chytím, nahoru, já jsem se skrčoval. Co ještě žiju? Ne, ono mě to slicuje. Do prčic. Tak on mě odhodil tím střílením. Já myslel, že mě neodhodí do prčic. To všechno mi zkazil takhle trapně. Ale už vím, jak na to. Být, nic nezbírat, nic mě nezajímá, jenom dojít nahoru. Nebo je nejlepší, že až tam konečně dolezu, mě tam něco okamžitě odpráskne. Nebudu nic sbírat. Bomba a šipky. Zabiju. Tím se. Tak. Jsem s ním počítal tentokrát. Dokonce jsem mohl jít hned sem. Tak. Myslím se, že musím skočit sem tady do toho zeleného. Ono to tam vůbec nejde. To je pevná zeď. Životnost mám plnou. Tak. Maria, nechytej se teďka, nechci se chytat nikde. Nemohl by ten výtah už skončit, sakra. Asi nějaký obchvat. Jo, tady tomu muset ale vyskákat. Už jsem myslel, že mě schodí. Tady to už vypadá, jako že bude konec. Radši na stranu, kdyby tady něco spadlo v prostředku. Ty hry rádi dělají. Já mám ještě tu obranu. A konec. Radši jdu, nebo mě to tady ještě slisuje. Než hodím obranu radši. To vypadá zle. Bosácky, jak si do dveří. Podívej, mě to tam nepustí. Jsem nečekal. Tak co bude dělat? Ježiši Maria, co je? Mě to otočilo ovládání. Au! Jsi nějak naštval. Už je to v pohodě. Otočí mi ovládání znova. Ono ho to zachránilo, to byla přesně mířená střela. Já nejsem schopný ho trefit úplně takhle. Jednoduše. Ne. Prostě ne. No konečně. Jo, otočený ovládání. Rychle pryč. Zatím dejte si pod ním. No, už je to dobrý. No, už jenom 6-13 těch. Šipek. To prčic, to byla škoda.
Tady nejde double jump zase, já jsem na to zvyklej. Já nemůžu běhat. No to furt mění podmínky hraní. No, jde větší pek. Prčnic. Co je? Nic jsem ho netrefil. Jsem ho naboural. Já můžu běhat, já to jenom neumím. No, dobře, budu pod ním. Jak to, že ne toho nedělal nic? Au. Jau. Nebo ne jau. Se naštval, ale... On se naštve i sám od sebe, i když ho netrefím. No to mě asi zabije. Ale životnost je v pohodě. A umí to double jump? No tak já to jenom neumím. Zapte mě. Kdybych místo double jumpu sekal. Jsem asi seknul, ani nevím o tom. Jasně, jdi si za obraz a zastřel mě o tamtůj. Teď on bude tady lítat. Prosím tě, už umři. Ježišmarja, on dělá něco jiného. Já mám nula životnosti. A já nemám to. Já nemám život. Ty šipky. Jsem měl holý ruce, to už nešlo. A on bude úplně jednoduchý, já to teď dělám zbytečně nějak složitě, nebo já nevím, co teď vymýšlím. Úplně jednoduchý, ale typu trefit ho. Ale co je, jak to? Protože dělá už tohle. A to byla celou dobu náhoda, že dělal něco jiného. Moc rychle. Ta šipka vždycky vystřelí úplně vohnutě. To prostě netrefím. 57 šipek jsem minule vyplejtval. Tohle se stačilo skrčit. Tohle to teda nevím. A jdu pryč. Co když půjdu takhle úplně pryč? Tak on si přijde ke mně, jasný. Tak, radši budu u něj. Ne, teď u něj nechci bejt. Jo, to vlastně dělá jenom, když se kroutí ten obraz. Kroutí se? Nekroutí. Doufám, že mě to nesejme. Kroutí se obraz, takže pod ním. Au. Takže on si vždycky stoupne tak, aby to pro něj bylo výhodné. No je po něm, hurá. No, nebyl těžký, akorát to chtělo trošku umět hrát, no. Což jsem teda moc nepředvedl. Bonus 0, no ninjitsu bonus. Tak to možná bude, no ninjitsu je bez... Nebo počkat, ninjitsu to může být ta obrana taky. Takže třetí kolo. Pak bude nějaká voda. Ninja 0 životu se teda. Jsem v nějakým Matrixu, tak jsou zakuklený... lidi. Nebo jestli je to člověk, tady to je předu, to nevím, sakra. Co to bylo? Se tady budou rodit tady z těch bublin určitě. No, tak si mu chce dvě rány, tenhle ten mušák. Tenhle taky. Střihu power. Tak, objednáno, doručeno. A už zase nemám. Super.
Přál bych šipky, nějak mi začínají pomalu docházet. Akor teďka začnu ještě víc, když do nich musím dávat dvě rány. Jo, ona stačí jedna rána, já mu sejmu křídla a on havaruje. Myslím si, že ta bomba boukne okamžitě, když k ní vlezu. A nemusím čekat půl hodiny takhle. Čekat. Jitsu, jitsu nebo ikazushi. Jsou tři věci. Že jedno bude šipka, druhý bude obrana a třetí bude asi ruční útok. Moucha, hnusná. Štěstí mě moc neubírá, ale stejně otravná. Dlouho nic není nikde. Tam je něco červeného nahoře. A je, oni vylezli z těch reaktorů. Vypadá, že budu moci jít nahoru. Sakra, to nějaká tma, rozsvítte. A počkat, já jsem nechtěl jít nahoru, tam ještě možná něco bylo. Co tady je? Ježiš, mozek! Tam je bedna. Za třema mozkama. Šipky, no to bych tohle chtěl. Mohle je jednoduchý. Tak. A teď nevím, jestli mám jít tam, anebo sem. Jak budou vyskakovat mozky. A tady je bedna. Šipky. Jo, a dál nemůžu, takže já opravdu, nebo tady můžu dolů. Aha. Ale tam byla ta cesta, kterou jsem nešel do prčice. Já nevím, jestli tohle je hlavní, nebo nehlavní. No, počítalo se to na nulu. Se radši vrátil. Tohle vypadá jako hlavní cesta. A se vrátím a ještě to tam prozkoumám. No tady, tady jsou úplně zničený ty reaktory. A tady jsou bedínky. Power. Něco. No a teďka můžu jít tady to. Tam nechal, takový poklady. Čekat, tady musím dolů. Je, jsem zapomněl, že jsem tady ještě nebyl, do prčic. Člověk se zamyslí a zapomene na mozky. Tady nahoře něco? Vypadá to, že asi ne. Oni, když se nerozlezou, začnou útočit, jenom vylítnou. Tak jsou v klidu. Čekaj, co když já lezu tady? No, tak mozek útočí. Hele, ta moucha je taky otravná, že leze přímo na mě, místo aby mi lezla do rány. Jo, tady už došly mozky. To vypadá na nějakýho bosse, co to? Ne, to nevypadá. Já tak tady si projedu, ale na mě bude určitě za jízdy útočit moucha. Radši trošku takhle přidám. Ne, neútočí jo. Ale to světlo je hrozný teda. A chodící koule po plošince, náš známej, z mnoha her. No, to se hodí. Sakra, tady to začíná být nějaký složitý. A mě to ožehlo. Čekat, proč tam nahoru mám chodit? A tam nejdu. Vypadá jako, že bude exit. Tohle. Bedny. Jenom bedny, jo. To vypadá jako nějaký teleport. Sakra, tak já musím nahoru. Opravdu ne. Jestli tam hodinu poletu a pak zjistím. Tady nic není. Aha. Ježíši, dvě koule dokonce na jedné plošince.
jsem ho chytit. Asi dokonce možná musím. Tam je sice plošinka. Ale myslím si, že na ní nejde skočit. Se praštím do hlavy. Tohle někam vede, no jasně. Tak budu muset spadnout. Tam je kyselina. A něco hezkýho? Co to je? Není to třeba život. Já mám zrovna power. Tak si to nechám zmizet, no. Nevím, co to je. Něco to bylo. Zajímavýho. A nad kyselinou, takže asi život. To je možná měl vzít. No. Sakra, tady bude boss. Mozky jezdící do kyseliny. Ježiši. A jdu pryč, tady nebudu. Já tady budu, protože mě to sem furt veze, au, do kyseliny. Jde to sakra se? Co kdybych se schoval tam nahoře? Já si schovám do hrobu, no, a je po mně. Já už jsem se tam nemohl dostat zpátky. Jak se tamhle mlátím do hlavy. Tak dostat se doleva, no, poslední připojení. Sakra, to je blbý. Jsem nejvíc úplně zbytečně těch připojení vyplejtval na tom výtahu. Ale celá mozkárna znova teďka. Se naučím zabíjet mouchy. Počkej, ještě bych taky chtěl zjistit, co dělá. Co dělá ten kyseliňák, když ho nechám bejt chvíli. Jestli něco dělá. Skákající kuličky. Jsem mohl rozseknout, nemusím tady plejtvat. Mouchomozek. Já mám power, paráda, takže jedna rána. Když mi ho sebere moucha. Ne, jsem to s ní vyřešil. Už se nadechoval. Kyseliňák. Jsem zvyklý zabíjet každýho, když klečím. I když tady to asi není potřeba u toho kyseliňáka. Tak, tady budou ty bedny. Ne, moucha blbá. A už nemám power. 85. A už mám power zase. No, když tady není zatím potřeba. Jsou mozky. Moucha zkoušela svoje štěstí. Si to nevyšlo. Jau. Tam se dotknul mozku. No. A hned mi to sebere power. Já docela velký dosah, takže já nemusím líst úplně k němu. Jasný, tady do těch mozků bych nerad skočil. Stačí ten jeden a ještě moucha. No tak ten power bych... ...87 šipek to jde. Tamhle vidím bednu. Životnost. Bude moucha, to jsem přesně, jsem to chtěl zrovna říct, že tam určitě bude. Ne, bomba, mozky, všechno tady mě zabíjí. Tady hned vyskočí zase jako minule. A ještě moucha, hezky, tentokrát jsem jí dal. Nestihla nic. Bude ta kyselina, ne? Nebo to bylo jinde? Či skočím se. Nebude, bude jinde. Já si to asi vemu, abych aspoň zjistil, co to je. I když mě to přizabije a sebere mi to power. Který mi sebere stejně hned něco, takže to je jedno, jestli ještě vůbec mám, nemám. A tady už to nebude, kde to sakra bylo?
zkušenost. Uf. Tady byly nějaký ty bonusy. Tak si je vemu. Ale tam je jo, tamhle to je teprve. Tam není ještě boss. To je ono. Vyvádím. A tamhle plošinka. Jo, já tam můžu tudy. Aha, to mě nenapadlo. Tady jsou nějaký bedínky. 140 čipek mám. Tak přeručkuju po jedoucím pásu. Který mě zrychluje. Tady spadnu dolů na tu bednu. Já na ní asi nespadnu, já asi spadnu sem, ale chci. Když na ní takhle skočím a můžu ji rozbít pod sebou. To byla obrana. Mám dvě obrany. No, to budu se teďka využít. No. Já budu tady na začátku. To tam beze. Takže jde. Ale to přežil. Mám jít dolů. Já chci zrovna nahoru. To se tam neposouvá. Tam by mohl být třeba schovaný život a ono prd. Ježišmarja. Celý hejbací level. Jsem nějakým živočichovi. Co to je? Nějaký klepeta? Už nejsou. Radši jsem to zabil. Já se tady potápím. Ale naštěstí ne úplně, do smrti. Jenom tak jako... Jo, chodím pak pomalu. Klepe tam. Ježišmarja, co to je? Něco mu tady zaměřuje. Taký broučí level, ale hnusnej. Je něco... To byla bomba, aha, no, to nebylo vidět. Mě to zaměřuje. Ty parchante, co s tebou mám dělat? Asi nesmím do toho zaměřovače vůbec. Nežer mě! No, konečně zalez pryč. Už je tady zás. Já to nemůžu zabít. Bomba. Zabitý parohy. Novej chmat jsem se naučil ve vzduchu, když... Dělám útok. Počkat, tohle útok dělám. Dám dolů. Neko. Dolů. A útok, tak to kopne. Z toho, aby to hodilo šipku. Já tady nechci toho parchanta na pozadí. A furt jde po mně. Že by jako náhodně jenom tam hledal, to ne. Jsem ho speciálkou, tohle si mu normálně. Bomba. Projdu. Klepeta, já je vidím, když tam byli zamaskovaný. Konečně pryč. Fuj, tady byl, to byl hnusný. Ježíš, ono to pokračuje, ještě boss. Do voka jsem ho trefil, au. Tam mě šáhnul. Šát nebude. Tady je na myšách. Čeká, si hodím tady obranu. Když mám dvě. Já jsem chtěl... Co je zase tohle? Jaký laser? Chodí default blíž? Se mi nelíbí. Kdyby mohl couvnout. Couvnul až úplně do země. Vyleze doufám vpravo, ne pode mnou. Jsi nečekal, co? Že dostane hned zásah do oka. On má vykulený oko a nedělá mu to nic. Jsem se kvůli tomu nechal trefit. Zkusím víc, která trefí do oka. Tur.
klidně nic nedělá. No tak tohle mě zabije klidně hned. Že já musím dopředu a sem, abych se tomu vyhnul. A stejně se tomu nevyhnul. Asi můžu. Sakra laser. Musel jsem jinou taktiku, jenom se skrčit. Když skočím sem. Jo, tak jsem to teď přežil. No, ale jsem to už nestihl. Hodím v obranu, mám málo životnosti. Chtěl jsem si ji sice nechat do konce. Už změnil barvu, nějaký fialový. Abych zjistil, jestli za to dostanu bonus, jakože určitě jo. Nevím, jak se tomu mám vyhnout. Zase mě to klepe. A už má prasklý oko. Já nevím, jak se tomu mám vyhnout. No. Obrana v tahu. Teďka skrčený taky. A ruku zatáh. Je po něm. Uf. Ten byl hnusnej, ale pěkný jako celý měkej takový, animovaný. No, takže asi žádný bonus nedostanu. Kolo čtvrtý. Destrukce, to se mi bude líbit. A to si musím dát židlivejš. Ježišmarja, to není normální level. Místo na koni jedu na skateu na vodě. Ježíš, to jsem nechtěl. Teď zkouším mluvit věci, ale takhle to dopadá. Ale aspoň mám obranu hozenou. To bude chtít přeskok. Power byl na konci. Samozřejmě nevzal. No, ještě mi to spadne na hlavu. Nevím, jestli mi to něco dělá. Radši jsem se snažil tomu vyhnout. Zabíjej všichni. Tak já tady nemůžu udělat velký skok. Pak po mně něco chtěj. Tam nechám, nenechám. Budu muset skákat. Životnost. Aspoň něco. Chcem se pokrát. Tak vypadá, že když mi to spadne na hlavu, ten stroj, tak mi to nic neudělá. Aspoň to tak teda vypadá. Teď mě to vždycky přizabije. Ať dělám, co dělám. Au, teď mě to zabilo úplně. No tak to bude horší tohleto. Kdybych měl třeba ten power a dokázal si ho udržet, tak do nich možná bude stačit jedna rána, tak by bylo fajn. Ale to by mě nesměl nikdy nikdo trefit. Větší skok neudělám. Power mám. Už ho nemám, že jo? No samozřejmě. Jak si ty bomby mám zbavit, to nevím. Na to asi mám najet a ještě vyskočit. No jasně, já jsem skákal furt předtím, tak proč mi to varuje, že to tam je? Jo, to je dobře, že to tam je, aspoň se o to rozjedu a vyskočím. Zajím to. No, dobrý, do konce. Na to musím najet, abych nedopadl na tu minu. Power. Chvíli budu mít power na jeden výstřel. To prostě nejde. On tam hodí tu bombu a já vím, že tam je. Že okamžitě potřebuju vyskočit, ale už se to nedá stihnout. No, třeba teď, no. Musím asi dopředu takhle. Ty jsem skočil. Jo, dopředu. Zbrzo jsem si myslel. Nakonec... Ne, to je přesně blbě, no.
No, tak teď jsem neskočil vůbec. Ale už vím, jak na to. Musím ty bomby, co oni hážou, přeskočit. Ajej. Nebo... jako... ne, nebudu to teď řešit, prostě vím, jak na to. Když dopadnou takhle, přeskočit nejdou tam od těch. Což jsem se pořád snažil. Jsem nevěděl, že spadnou do vody a plavou tím směrem na mě. Sakra. To bych ho mu nařezal ručně, to by mohlo být účinnější. Než tyhle kudly. Jde to? Jde? Sakra. A jela rychle. Mu nařežu ručně, pojď sem. Jsi červený. A je to. Jsem to vysvětlil. Než na něj házet nějaký kudličky. Co je? To není konec levelu. A starý známý, no. Ne? Aha, to je zase trubka, na který se nedá stát. No jo, nedá. No tak to bych tomu, tomuhle už bych nevěřil. Teda to je dost tlustá trubka. Na tý by ninja stát mohl. Dívám se dolů, podívám. A tam vpravo taky něco bylo. To moc dobře viděl. Ale nic tady není. Je tady bedínka, ale... co to je? Každopádně už to chcíplo. Vypadalo to nebezpečně. To je Parchant, obyčejný základní lamák. Mi sebere power. Co to se kraje? Pořád nevím, co to je. Nějaký lítající Číňan, nebo co. Já jsem si to chtěl vyzkoušet, jenom co to je. On se to potápí. To je jasně nějaká bedna. No hele, opravdu, že jo? Obyčejná. No a pode mnou je ten zákerný Parchant. Ty on mě směr tý, toho útoku. Já myslím, že střílí pod ve výskoku pod stejným úhlem a ono ne. A tak já se tady budu potápět. Tam je co bylo. A to zabiju. Plamenomet ještě používám. Bych mohl jít tady horem. To je nějaká tajná cesta? Ne, není. To jen tak vypadá. Tam nebude bedná. No jo. Tak teď musím mu normálně. Fuj, bomba. Sedule. Tam radši nejdu. Tam můžu spadnout někam úplně dolů a ztratím celý život, takže lepší se držet vejš. Kdybych o tom teďka nemluvil. Já jsem nechtěl tohleto vůbec udělat. Cítil tu bednu. Kdybych nešel po bednách, nula životů, no, poslední život úplně. To není dobrý. Co teď budu dělat? Kdybych ty bedny nebral, tady stejně není žádný tajný život, nebo tak, podle mě. Jdu zpátky, musím zabít z dálky, nesmím to uspěchat. Opravdu i dolů. On mě zase zabije. No. Tak teď nevím. Teď půjdu zase horem. Aby to bylo bezpečnější, že jo. Tak jsme si ukázali. Teď mě dokonce zabije i tenhle. Tady bude bomba. Tady jsem někde zpět trapně. No, protože ono to stojí na to. Musím vyskočit a... počkat, já se radši otočím na druhou stranu. Když vyskočím. Já takhle to zničím. No, kvůli nějakým blbým šipkám. Podívám se dolů. Tady nic není vidět, já tam nejdu. A půjdu radši spodem, to bude tentokrát bezpečnější. Se pustím a chytím. Ne, půjdu tudy.
úplně dolem. Radši přes ten potápějící se. Vedna mě to tady ruší ten útok na dálku. Potápějící se sud. Ježiši, pane bože, já ještě žiju. Ještě vystřel z posledních chvil. Uf, já to přežil. To tak tady bylo nejhorší to, že on mě odstrkává, ale mě schodil do té vody. Nula životů, sakra. Poslední všechno, poslední připojení. Proč mi tady někdo nedá nějaký život? Radši jdu tudy. Aspoň vidím, co vidím pod sebou. A počkat, tady je pevná půda pod nohama. Tam něco mohlo být, já se tam podíval. Tady, bedna, životnost, no, dobrý, no, ale spíš bych potřeboval život. Tam se můžu přisát. Já jsem se tam nepřisal, tak radši to nebudu riskovat. Co je zase tohle? Není to, doufám, díra. To vypadá to jako podlaha, ale... Risknout, no. To je zeď? To je zeď. Takže tudy. To je nemůžu skrz tu trubku nahoru, nemůžu. Chytím se. Chytím. No, je to bezpečný. Tady bude někde boss, tady je to nějak moc dlouho prázdný. Co je zase tohle? To nevypadá jako boss. Vrať se, nějaký Batman. Nic odvaha? Ježiš, jedna rána do něj, tady machruje. Ale schodí mě do vody. Proč ho zabiju, tak. Abych teď na to měl klid, musím nahoru, jo. Aha. Proč tam, já jsem chtěl původně doprava a dole. Ale to tam radši nepůjdu. To není dobrý, to není dobrý tohleto. Skákej, pro boha, poslední život. Jak to tady vypadalo? No, samozřejmě díra, úplně u zdi. Co mi to dělaj? Tak tam odnikud přiletí hvězdice a sejme mě dolů. Čekat, asi jenom v obranu, třeba mě to pak nebude snímat. Že třikrát mě můžou trefit, jak jsem tak pozoroval, že jednou už mě trefil. Po druhý mě trefil, měl vždycky jako i zvuk. Já chci pevnou půdu pod nohama, pro boha. No jasně, ještě mi sem dejte bombu. Já musím spadnout dolů, jo. Jo, tam je nějaká pevná trubka tady. Jo, tady je zem. Já mám život? Kde jsem ho vzal? Za 50 tisíc možná. Ale nemusím ho rovnou ztratit. Mě zajímalo, jestli když tady vystřelím takhle ten tu spršku, jestli mi to sežere jednu kudlu nebo hodně. Čekat, mám jich 50. 47, no. Jde mi jich to hodně, no. Já jdu tudy. Tohle, nevím, co to je, vypadá to jak moucha křížená s nějakým Wolverinem. No, ty bonusy by taky nemusely mizet, zrovna když nemám čas to sebrat, tak... Mi to hrozí tím, že to zmizí. Já se vždycky bojím tak v takových volných prostranstvích, že tam bude boss. Si čap chytnu. Aha, pára. Chci ho přeskákat horem, ale radši to vemu tudy. Jau. Tu vemu radši takhle okolo.
bezpečnější. A zase tahle ta smrtelná voda. Bude asi nějaký Batman. Mě to bude utravovat. Ne, bude tady bomba. Ty, proč já mám vždycky pravdu? Žiju. Dobrý. Ale bedínka nahoře. Obyčejní šipky. Tady můžu dolů spadnout? Můžu. Jo. Myslím, jak jestli tady nebude bomba odsaď, by se blbě utíkalo. Jediná cesta nahoru. Tak padá dole. Pevná půda. Tady bude Batman, že jo, já radši vystřelím. A netrefím ho. Už mě ani nepřekvapuje, že mám pravdu, že tam je. Pára, počkám, až přestane. Ještě jednou. No, tamhle je bedna. Že pod tím je voda, tam bude něco důležitýho. Tam bude možná obrana třeba. Ale to nechci teda, takže tam nejdu. Tuhle druhou díru. Počkat, já nejdu vůbec nikam. Více. On se tam nechytí? Co to má znamenat? No? Uf. To nevím, jestli jsem tudy měl přijít. Podle mě jsem měl přijít po té trubce. A já bych se tam normálně šel podívat, ale jelikož tam hrozí smrt spadnutím do vody, tak tam nepůjdu. Tak by to mělo být bezpečný, jsem říkal. Uf. Že to bude bezpečný tady, to jo, ale že jsem odskočil takhle do strany, tak tam už jsem si jistý nebyl. Nějaká nasávací trubka. Ale ty bedny. Chci ty bedny. Power. Šipky. A teď bude boss. Já nemám obranu. Ježiš, nebude. Bude. Ale na surfu. To nebyl boss. Těch tady bude víc takovýhle kasy. No, je tam šáhá do vody, něco tam loví. Vylovil nějakou zbraň? Dobrý, no. Vesele zabíjet. Jsem mu hezky sestřelil, to zase jo. Au. Potřeboval zničit to dělo vepředu. Au. Sakra. Ale vzadu to nemá úplně v pohodě. Kolik těch útoků má? Já už jsem skoro mrtvej. To je další útok. Má furt něco novýho. Ale životnost, no, tam je moc nedodala. Jako zničil se mu dělíčko. Jo, teďka tu pazouru tady. Jenže já jsem na pokraji smrti. Asi nepřežiju. No, takový neblahý tušení, no. Kdybych mu tam neskočil do ksichtu, tak bych to ještě tak 5 vteřin možná přežil. No, tady hodí tenhle ten divný kulatý laser. Do mě střílí a nic mi to nedělá, jak je to možný? Nic mi to nedělalo. No a teď to bude horší. Mám tu obranu. Tím nic neskazí. On začne lovit. Nemůžu mu nařezat třeba teď? Jako, že by v tom byl ten trik. Ale mě ne, jo. Pak já vystřelím. Urval rychle. To bude dělat něco, co se mi vůbec nebude líbit. Šel jenom ke mně.
To bylo ještě v pohodě. Taky v pohodě. Bude házet laser asi. Ne, bude házet tyhle koule. Hodí laser. To je v pohodě. Jsem to sundal. Mám životnost. Aha, ty double jumpy mi tady chybějí. Aha, teď přejel, jde házet naváděčky. Jsou v pohodě. Navákám poslední, přeskočím. Tady ty koulety nemám rád. Házet asi laser. Čumák se mu zničil, laser furt ještě má. Co teď? Já už nemám šipky. Tak do držky mu musím sekat. Vidím to nadějně. Hodí koule. Laser kulatej. Něco mu tam zase bouchlo. Teď zase pojede dopředu. Naváděčky. Už je zničený hodně. Koule nemám rád. Něco mu zeblo. Laser furt má, sakra, parcha. A už je tuhej. Možná, doufám teda. Body se mi nepřičítají. Možná se mi už přičetli. Hele, nějaký bonus. Technický bonus jsem dostal. Za něco. Elektrický démon. Kolo 5. Tam vidím v ohně. To bude v lávě někde. Není to v lávě, ale všechno hoří. Ne, tohle chci zničit. Co je? To odbouchlo. Střechu. To je dobrý, ale k ničemu to není. Mohla tam být třeba bedna vevnitř. Co je zase tohle, tady něco číhá. Nějaká mina, ne? No jo, já to věděl. Oho, a nepřátelé zase chodí přes miny. Klasický podvod. Jsem rozpatý ten kulomet. Hele, na to musím šlápnout, aby to odlítlo. Aha. Je dobrý, to se mi líbí. Se mi někdy vymstí, já to vím. Furt dopředu a nebudu se moc vrátit, protože to tam bude bouchat. To je nějaká velká, ta neodbouchne. To asi nevybouchne už tohle. Nádrž. Nevidíte, že tady zkouším? Au, se nedá ani zachránit skrčením, jo. Tak někdo bude, zatím. Jasně. Radši vlezu sem. Že to projít můžu. Zase klasická chyba, ale zachránil jsem se. Bomba! Někdo po mně hází granáty. Škoda, že se nezabíjejí navzájem. A že nešlapou na miny. To by byla větší sranda. Co jsem to udělal? Tam byla bedna. Všechno mě tady zabije. Ta mina vypadalo, že nevybouchne okamžitě. Ale stejně mě sejmula. Zase poslední život. Střílí furt stejně. Poslední život a... Proč mě to zabíjí? Doplněno. Polovina života. Bude smrt. Potřeboval bych zase 100 000 asi, abych dostal další život. Což se už nedožiju, mám 76, teprve to je málo. Nevím, jestli bych to vůbec dostal, no.
Já musím rychle předu. Teď jsem měl asi udělat tohle. Kolem skopnout. Třiu životnost. Něco přiběhne. Ještě ne... Vypadá to bosácky, ale to ještě ne... To bude boss. Nebude. To vždycky takhle navnadí. Nevyskočím, sakra, musím double jump. Nejde double jump, prosím. Dominy, ne! Musím takovýhle odražený jump. Tak, na mě si nepřijdeš. Jestli na mě přijde asi. Životnost, power nechci, potřebuji životnost nutně. Vidíš, bedna. Čekat skopnutí, tak. Jsi ale blbej, a ty taky. Neuměj se otočit. Životnost. Furt málo, ještě bych potřeboval. No, tohle je přesně to, co jsem říkal, teď mi to bude bouchat za zádem a já teďka nebudu moc zpátky. Hezky jsem je zamet, ale ono mě to taky sejmulo, no škoda. Takže power nemám. A power mě tak nezajímá, mě by spíš zajímala ta životnost. Jsem nějaký bednový období. Radši pryč, dobrý. Myslím, že jsem na sejmu. To rozložil, mu to rozmontuju. Tak si bouchni. Mi to zmizí. Nezmizlo. A jsem šláp na minu a přežil jsem to. Nic se mi nestalo. Teď zase musím zdrhat. Jo, a dokonce vydělávám životnost. Tak teď už bude boss. No jo. Ne. To bylo jasný, že mám... Že mám skákat. Jau, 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 jau. Aha, skrčit se nemůžu. Zase neumím double jump nebo co? On tady nejde. Jde? Tak já ho prostě jenom neumím, no. Ale po mně... Ale ten by šel zabít. Protože mě se ty double jumpy nějak tady nedařej. U těch bossů. Game over. No, to je škoda. A dostal jsem se skoro na konec. Si myslím teda. Jestli tam nebude další mapa s dalšíma 10 levelama. Tak to je teda moc pěkná hra. Teda. Grafika úplně perfektní. Čekal jsem nějakou takovou tu... No právě jak říkám, Shinobi a to druhý je... Ne, to si prostě nespomenu s tím psem. Tak jednu z těch dvou jsem čekal. Ale asi první díl nebo jaký, protože tohle vůbec neznal. A hned to vypadá, že to má mnohem lepší grafiku než všechny ty, co jsem si pamatoval. A pěkně se to hraje, no. Ani jsem si nemusel dávat nejlehčí obtížnost. Těch nepřátel tam moc nebylo, ale přesto dokázali zavařit. A bossové jdou zabíjet, jako nejsou úplně jednoduchý. Možná, jako, když to hraju na poprvé, tak nejsou úplně jednoduchý. Ale dají se porazit. Dá se to udělat. Škoda, že jsem teda ztratil tolik životů v tom výtahu úplně trapně. Protože tam mě, než jsem přišel na to, že jsou nějaký plošinky, na který se dá jenom chytit, ale nedá se na nich stát. A dá se po nich ručkovat. Tak mě to stálo dvě připojení minimálně. To bylo škoda. Kdyby se nestalo, tak bych to možná i dohrál. A je to ještě kombinovaný s tím, s tou jízdou na koni, nebo tady s tím surfováním. Což je taky zajímavý. Trošku je škoda teda, že ten power, co tam mám,
tak já ho mám jenom do té doby, než mě někdo jednou trefí. A pak už ho nemám, takže jsem ho skoro vůbec nikdy nevyužil pořádně. Ale to je zase na druhou stranu dobrý, protože ten, kdo tu hru umí perfektně, tak ten bude mít ten power furt. A díky tomu to bude procházet líp, takže dá se v tom zlepšovat. Jo. Takhle já bych se třeba nějak dobil do toho konce, ale úplně amatérsky. A vlastně bez poweru pořád, skoro. A ten, kdo to bude mít naučený a bude to perfektně umět, tak ten zase bude hrát s powerem a bude to mít o to jednodušší. Takže to nabízí víc takových hratelností, než jenom dostat se do konce a víc, že už by to nenabídlo potom. I když to bude furt stejný vlastně. A samozřejmě může se dát těžší obtížnost, ale to mě vlastně zajímá. Protože jestli tam bude těch nepřátel víc, když si to dám na těžší, expert. A nebo jestli budou brát jenom víc života. Možná bych dokonce spíš řekl, že budou asi brát víc života jenom. No jo, nebudou brát víc života asi. Ale já mám poloviční životnost. No, tak to je druhá možnost, jak se to dá udělat. Že nebudou toho brát víc, ale mám menší životnost. No a ještě ty všechny bonusy, co jsem vůbec nevyžíral, že jo. Podle mě to bude tak, že nesmím ani jednou vystřelit. To je teda nějaký expertní mod, já to kousek zkusím schválně. Proto se tady můžu takhle plazit. Se dá využít. A normálně jsem to skoro vůbec k ničemu nevyužil. No, tak ono by to šlo. No a díky tomu, a to musí být hrozný, jo, protože tady prostě celou dobu, celý ten level nebudu házet hvězdice a potom omylem se mi jedna vyhodí a mám to zkažený. A zřejmě za to bude velký bonus a potom dřív dostanu další život. Ale co to nevím, že tady byla. No, komu by to šlo? Au. No ale superová hra teda. Ta obrana, kterou můžu hodit, předpokládám, že když mi zbyde, tak na konci za ní mám taky nějaký body. A myslel jsem si původně, že buď to udělá nějaký efekt, že zabije všechny na obrazovce, anebo že teda mám na sobě obranu chvíli a potom zmizí, ale ona je na mě tak dlouho, dokud mě třikrát netrfí, takže nemusím nikam spěchat, takže to je taky dobrý. Protože když to je potom časově omezený, tak je to takový horší, protože musím se snažit co nejvíc toho projít, abych ji využil. A takhle si ji prostě hodím a dobrý, mám tři zásahy k dobru. Takže, a to pozadí ještě, tady je málo animovaný, jenom tam nějaký lístečky ve větvích se hejbou. Ale tam v tom levelu, jak jsem byl v nějaký ty příšeře nebo co, tak celý level se animoval. Celý se to hejbalo a celý ten boss taky takový, taková žoužel hejbací to byla. Všechno se animovalo. Je prostě parádní. No. Stejně tak jako tady, když jdu, tak ten paralaxní scrolling, to má 1, 2, 3, 4, 5 vrstev. Minimálně 5 vrstev grafiky, co se posouvá. Vypadá to parádně. No. A líbí se mi, že dá se to navolit tak, že to není tak úplně nesmyslně těžký. Nemusím jeden level opakovat 100krát, abych něco zabil. A ty tři připojení jsou tak akorát, no. Takže klidně bych si to zahrál znova. Teďka už budu vědět, že jo, na tom výtahu, že tam nebudu dělat ty blbosti, takže mám dvě připojení k dobru. Takže super, no. A když to člověk dojede potom takhle na tuhle lehčí obtížnost, tak si může dát těžší. A pak je to větší výzva, no. Ale mě to docela překvapilo. Takže já jsem čekal asi tu starší hru, no. Asi ten nějaký první díl. No, je to na hracích automatech. Z toho jsem to znal. Jestli tam hraje Shinobi. Myslím, že jo, no. Shinobi. No, na tu druhou si prostě nespomenu. S tím psem. No, tak jako je to třetí díl, tak už to má právo na to být to vymakanější a vyladěnější, no. S ovládáním jsem neměl problém, akorát s něčím. Ty double jumpy se mi tam občas dělaly blbě, hlavně u toho bose. Jsem kolikrát si i myslel, že to tam vůbec ani nejde u toho bose, ale nakonec šlo.
ale něco s tím skákáním. Já když vyskočím, což dám novou hru, to kvitne. Když vyskočím na zeď, tak tam se nemůžu přisát, ale můžu se odrazit. A ve vzduchu se ale, když já se odrazím na jednu stranu, tak ve vzduchu se nemůžu vrátit. Abych se vrátil ve vzduchu, tak musím se odrazit a ve vzduchu hodit ještě double jump a jak po druhý skočím, tak se už můžu ve vzduchu vrátit. Ale když chci jenom jednou, tak to nejde. To mi tam trošku jako vadilo, že jsem potom díky tomu spadnul do propasti někam. Přitom by stačilo, abych to mohl ovládat ve vzduchu. Ale je to tam asi kvůli tomu, že potom by to bylo možná moc jednoduchý. No, nevím, jestli by se to tím nějak extra zjednodušilo. Možná by to tam mohlo být, no. Takže za mě super hra. Řekl bych, že je lepší než ty populární díly na těch automatech. Aspoň pro mě teda. Ty první díly, no. Taky na automatu je to, musí to být těžší, že jo, aby to vydělalo hromadu peněz. Ale i hezčí mi to připadá. No jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Získat za to tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou. A případně si pořídit nějakou hru na přání, kterou zahraju stejně jako tady toho Shinobiho trojku, což chtěl Filip. Tak jsem to zahrál. A kdybych to nezmrvil na tom výtahu, tak si myslím, že bych to možná mohl i dohrát. No jo, co se dá dělat? No, musím si do budoucna pamatovat, že plošina existuje i toho typu, že se na ní nedá stát, ale dá se na ní vysednout. A cestou tou hrou jsem objevoval ještě další věci, co ta hra umí. Třeba jako, že když vyskočím a dám dolů. Ne, když vyskočím a nedám dolů a... Ne, ještě jinak. Vyskočím, hodím double jump, a v tom double jumpu, když jsem, tak zmáčnu střílení, tak on hodí šipky, takový vějíř, směrem dolů. Jsem to skoro nepoužíval, což je škoda, to by se využilo víckrát. Protože to se hodí, když potřebuji někoho takhle sejmout ze zhora. Možná i na buse by se to dalo využít, ale zase žere to víc šipek. No a potom o kus dál zase jsem zjistil ještě, že můžu udělat to samý, ale nehodí to šipky, ale když dám dolů a chci hodit čipu, tak on jenom hodí takový rychlej kop šikmo dolů, což se taky dá využít. A dokonce jsem to i jednou využil, na jednoho nepřítele. A kdybych si jako s tím počítal, že to tam mám furt, tak by se to dalo použít určitě mnohem víckrát a pomohlo by mi to. No. Protože ono nejenom, že to zaútočí šikmo dolů, ale taky mě to rychle přesune, že jenom nepadám, ale změní mi to ten směr toho pádu, takže jako letím někam, kam bych normálně nedopad. Takže to se dá taky využívat díky tomuhle. No, takže to byl Shinobi 3. No, příště se uvidíme zase u nějaký další retro hry.